Strana 7, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte věty. Tak, věta A. Čtyři tramvaje uvezou 440 cestujících. Sedm tramvají uveze, cestujících. A to mám vypočítat. Tak, takový malý zápis. 4 jako tramvaje. 440 cestujících. A já mám vypočítat sedm tramvají, jenže já vím, že to přímo nejde vypočítat, že musím nejdříve spočítat cestující v jedné tramvaji a potom teprve cestující v sedmi tramvajích. Tak jak já vypočítám cestující v jedné tramvaji? Prostě tyhle ty všechny cestující rozdělím, podělím čtyřmi. Tak, 440 uh, děleno čtyřmi. Tak teďka vidím, že mám dvě možnosti. Buď to spočítám z pamětí, když si to v hlavě rozdělím na 400 a 40 a oboje to podělím čtyřmi. No a to je kolik? Uh, tohle je jako 4 děleno čtyřmi, je 1, 2, nuly k tomu, takže to je 100 a 40 děleno 4, to jsem tady zapomněl dopsat, rovná se 10, takže to je 110. No a komu by tohle hnedka, koho by to nenapadlo, tak to může vydělit úplně normálně, písemně, takže tady si zaškrtnu, 4 děleno 4 rovná se 1, 1 krát 4, 4 a do 4 chybí 0, se píšeme další, 4 děleno 4 rovná se 1, 1 krát 4 rovná se 4 a do 4 chybí 0 a sepíšeme ještě, to musíme až do konce, 0 děleno 4 je 0 a když to vynásobím, tak to je 0 a do 0 chybí. Takže výsledek nám vyšel stejný, takže my už víme, že do jedné tramvaje se vejde 110 cestujících, no a já jich mám mít 7, takže zase mám tako dvě možnosti. 7 krát 110 to si můžu rozdělit na vynásobit stovky a vynásobit desítky, takže když vynásobím stovky, to je 700, a když vynásobím desítky, to je 70, to je 700. 70. No a komu byste to ještě nezdálo, tak si můžete 110 dát pod sebe. 7x0, 7x1, 7x1. A máme to tak, že. Do sedmi tramvají se vejde, nebo sedmi tramvají uveze 770 cestujících. Tak, to jsem ukázal Ačko. No a vy se, vy se puste do Bčka, chvíli si přerušte video. No a já vám ukážu za chvíli řešení. Tak, máme Bezvadný. Vyšlo vám to kolik? 255, takže o co tady šlo? Tři autobusy, 153 cestujících, takže vy jste nejdříve 153 viděli třema, takže to máme 15 děleno třema, rovna kdybych to měl, jednu nemůžu zatrhnout, jo, musím 15, to je 5, 5 x 0, 3 se píšeme, to je 51 a to máme jeden autobus a my jich máme pět, takže 51 krát 5, takže když to rozdělím na desítky a jednotky, 5 pět krát 5, pět, 25, 250 a jednou krát 5, pět, 5, pět, takže 255. Ano, mně to vyšlo také. Tohle jsem počítal jenom tak pro kontrolu. Čili doufám, že jste se nenechali napálit, že jste to nepočítali přímo, že jste to vzali přes Tady jednu tramvaj a tady jeden autobus.